Dobrý večer, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po utkání FK Mladá Boleslav FC Hradec Králové. Vítám zde hlavního trenéra FC Hradec Králové, pana Miroslava Koubka, kterého poprosím o zhodnocení utkání. Následně bude prostor pro vaše dotazy. Prosím, trenér. Tak, ještě dobrý večer. Velmi cenné vítězství pro nás. Musím teda kluky pochválit, že se tak kázali jako vydřít, vybojovat. Viděli jsme Boleslav na Bohemce proti Pardubicím, hrála velice dobře, takže jsme čekali náročné utkání mužstva, které vlastně dostalo impuls, jo, a určitě se zvedá. Já si myslím, že to domácí potvrdili i dneska. Jo. Oni jako, my jsme byli pod tlakem tak 60% zápasu, z toho jsme se vymanili až nějakých těch posledních 25 minut, kdy jsme začali být už hodně nebezpeční, si myslím. A tam se nám podařilo ten zápas rozhodnout. Přiklonilo se k nám štěstí, samozřejmě ten brankář tam udělal chybu, takže to patří k fotbalu a tohle to potom bylo už jenom o tom to uhlídat, ubránit, případně dát třetí branku, Jakub Rada tam nastřelil břevno. Byly tam takový skrumážový situace, jo, ale musím pochválit obranu, s kterým mohla Boleslav určitě třikrát, čtyřikrát, možná pětkrát udeřit, kdyby se to odrazilo k ním. Ale jinak jsme to jako vykrývali, ty situace v 16, které souvisely s tím 60% permanentním tlakem Boleslavy na naší defenzivu. Ale jsme nabírali centrovaný míče, máme tři stopery, myslím si, že jsme slušně polídali Škodu, Milana, a ty Matějovského přidávky, které tam prostě budou vždycky, jo, tak tam úplně jsem spokojený nebyl, jo, dostal podle mě Augusta více prostoru, než měl dostat. Připravuje se každý trenér na něj i my, takže tam trošičku je výhrada. Herně se musíme, ale nevím, jak on, přichází nová éra, že jo, přichází nová éra bez naprosto rozdílový hráče do ofenzivy, který dělal jiný herní obraz do ofenzivy, takže v tomhle tom směru musíme najít optimální cestu, hledáme ji, v dnešním zápase se párkrát ukázala, rozsvítilo se světílko, jak to hrát bez Vlčáka, jo, ale ještě musíme jít do takový tý herní kvality, my se musíme víc udržet na míči pod hrou mužstva, jako byla třeba Boleslav, poměrně slušně presovala a byla taková, že nám dávala málo prostoru a potom samozřejmě rozhoduje technická kvalita, jo. Vyťukat se dotykem z nějaký pressingové zóny, nepokazit, jo, tak tam myslím si, že máme rezervy a v tom zápase teda byli a je cesta ke zlepšení, hernímu zlepšení. Děkuji, prostě pro vaše otázky. Dobrý den, já bych se ptal na Adama Rukanovu, teda ještě jste teda ty poslední dny, hodiny prožíval teda toho přestupu a jak to teda z řekruzického hlediska berete ten jeho? Já to prožíval úplně střídně, já jsem věděl, že to nastane, to je jasný, protože už by to šlo přes čáru, přes závit, jo, už by to nebylo dobré, jo, pro nikoho, takže jsem s ním byl smířený několik posledních dnů a pokud je o ten lidský přístup můj, tak jsem mu to vyslovně přál. Přál jsem se, aby se kluby domluvili. Díky. Tak. Já to zopakuju, já jsem to použil na kameru autu. Asi nebudeme tak, pokud jsme někomu připadali herně docela sexy, tak asi takový už nebudeme. Nebudeme tak sexy, ale o to musí být účelnější, o to musí být víc herně týmovější. Z hlediska organizace defenzivy, tam není žádný problém, tam Vlčák nebyl klíčový hráč defenzivy, vůbec ne. Jo, takže tam určitě není problém, ale my musíme být prostě herně účelnější a efektivní směrem dopředu, kolektivní efektivitou a to je to hledání té cesty, kterou jsme začali hned od včerejšího tréninku. Musíme si vzájemně pomoci. Čili tam ty, jo, to výjíždění, to dribbling od tvárci hráče, zasekávačky, předložení, to tam neudělal nikdo, že? Tak to je asi. To dělalo na stavbu, to dělalo přidanou hodnotu, to dělalo rozdíl. Dobrý den, Jan Kuchta. My jsme třetí. Tam nejsou zápasy sehraný všechny, že jo, takže. Pořád
pořád pokora, my jsme máme nějaký cíl, že jo, nemít problémy, protože nový stadion si zaslouží první ligu v Hradci. Tak to musíme splnit, jo. Když se nám ten komponuje začátek tímto způsobem, tak je to samozřejmě velice příjemné, ale ještě přijou krušné časy, těžké chvíle, hraje se spousta kol, nastavba, takže v tuto chvíli máme určitě radost z toho, že se nám podařilo vyhrát tříkrát po sobě, že jsme měli poměrně tohle bylo šestý kolo, nebyl ani jeden soupeř, on není žádný lehký, ale tady to byly super těžký soupeři. Ono hrá v Boleslavě super těžký zápas, jo. Předtím na Bohemce taky, jo. No, a předtím byly ty ta silná trojka, která hraje skupiny evropských pohárů. Takže si máme 112 bodů, tak je to samozřejmě, já si nebudu říct slovo, pro nás bomba, pecka. No určitě posílení kádru, zvýšení konkurence, dneska nám třeba vypadl útočník Erik Prekop, takže to vítáme, jo. Hráče známe, víme, jakou mají kvalitu, určitě věřím tomu, že bude proběhne u nich rychlá adaptace, třeba ji navnímají myšlenky o našem herním způsobu, o našem herním systému, o našich herních systémech, máme několik, a že se stanou plnoplatnými členy tohoto týmu. Jaké další dotazy? Pak když žádné nejsou, tak já bych se ještě trenéra zeptal, jestli to zatím nejhezčí dárek, který dostal k zítřejším narozeninám. No kluku jsem poděkoval, no, mám zítra narozeniny a je to v tuto chvíli asi ten nejhezčí dárek, kromě přání mé ženy. Děkuji. Pak když nejsou žádné další dotazy, tak ukončím tuto část tiskové konference a poděkuji vám za účast na ní, stejně tak jako trenéru Koupkovi. Díky a mějte zatím pěkně. Děkuji, naschledanou.